Díky bohu, že jsi přijel, drožkáři. Ti dementi tu všechno rozkopali a teď je tu naprostej zmatek. Můžeš mi hodit, prosím tě, k čerpací stanici na Little Italy? Dobře, dobře. Zapni omezovač a jeď podle kompasu. Dělám jenom, co umím. Kulva, vypadla mi protéza. Pardon. Zapni omezovač a jeď podle kompasu. Dělám jenom, co umím. Kreténe! Kreténe! To nic, to koleno stejně už mělo hodně za sebou. Jsme tu zastav u toho vylízaného typečka. Kulva, vypadla mi protéza. Omlouvám se. Paráda, bába je tu. Tady máš prachy, díky za svezení.